Ahoj, já vás zdravím, tady Tomáš z Master of Method. Dneska si ukážeme, co všechno budeme potřebovat na závody v Method Feedru. Zítra frčíme, myslím si, že to uvidíte se zpožděním, takže už bude po výsledkách, teď až to video uvidíte, takže výsledky už asi uvidíte na YouTube. Tam asi udělám takový krátký přenos, na Facebooku 100% taky něco uvidíte, ale hlavně co budeme potřebovat. Jelikož na takový závody nejedu poprvé, ale jedu poprvé s bednou, tak se to pokusíme nějak poskládat tak, aby jsme věděli, co máme, co nemáme, co potřebujeme a co nepotřebujeme. Ukážeme si, jak se míchá krmení, nebudeme s tím dělat žádné tajnosti, takže uvidíte přesně, co si budu míchat, kolik toho bude, jak to bude, co bude připravený, nebude připravený, protože krmení si připravit dopředu vůbec není špatný. A to všechno uvidíte. Potom mě přišel takový balíček z drápežníka, polský obchod, internetový. V pondělí večer jsem objednal, ve čtvrtek ráno mi to zvonilo před barákem. Takže jsem si objednal nějaké věci, co budou potřeba na závody a hlavně použijeme polský krmení zítra na závody. Tak uvidíme, jak to bude. Uškodzona tasma, spravč pržešilky. Takže tady to síto, to není pro mě, to je pro kamaráda, protože kamarád se ohromně natchnul na Method Feeder, tak potřeboval nějakou výbavu vůbec jakoby na feeder, takže aby si měl čím prosejvat krmení. Na drápežníku poslední šance objednat nějaký Sonubites, takže jsem něco vzal. Takže čokoláda oranž, pomerančík, vynikající krmení. Pak tady máme Fishmeal Dark Sweet Feeder Bite, takže to budeme taky tak nějak fungovat. Tohle si budeme na zítřek míchat. Klasický Sweet F1. Rozmýšlím se, jestli použijem tohle jako druhou věc, anebo použijeme trošku něco jiného. Tady je Fishmeal tmavej přírodní, to znamená čistá rybí moučka. Tak tady od Mároše nějaký věci, Halibut Method Crush. Uvidíme, to je spíš jakoby na větší léto až. Nebo respektive na větší teplo, jestli se ho letos dočkáme. To jsou dva balíčky. Tady ještě jednou ten Naturál. Tady Fishmeal sladkej. Vyměřovací tyčky. Od Lorpy a Fakci, nekupte to. Myslím si, že celkem dobrá věc. Naměříte si tam metry a pak si to zaklipujete, abyste viděli, kolik házíte, nebo to. Můžete si samozřejmě hodit do vody nějaký marker, zkusit si, kde je jaká hloubka, podle toho si to naměřit a házíte furt do stejného místa. Ukážeme si klipování, jakým stylem klipuju já. Pak teda tady vynikající věc, to právě furt nevím prostě, co použiju, ale tadyhle ten Method Mix, ta Epidemie, to je loňský megahit v Polsku. Tohle z toho opravdu nachytalo krásné ryby a vyhrálo to spousty závodů, takže uvidíme. Vyzkoušíme. To je to samý. A teď tady teda zásadní věc, jo. Koarsky, peletky, kopensky. Koupíte to za nějakých tu kilovku za nějakých 70 korun, jo, což se tady v Čechách nikde nedostanete za kilovku. Takže ve 3 mm, nebo ve 2 mm tady máme a potom na léto na velký ryby ve 4,5 mm. Vynikající záležitost. U toho si taky ukážeme, jak se to míchá. Těch tady mám jenom trochu, pojďte se podívat. Těch tady je pár, těch peletek. Peletek není nikdy dost. Ne, to není všechno pro mě, to je pro kámoše ještě, co si objednali. A pak jsem si tady pořídil nějaký drobnosti. To si můžeme ukázat takhle. Trošku zavřeme. Já vždycky, jak je přijde taková krásná obálka od toho drápeže a takhle otevřete a tady vám teda jako hrozně poděkujou, jako že jste si nakoupili a tady máte vždycky napsáno, kdo vám to spakoval. Jo, takže když tam bude nějaká chyba, tak tady to ochtějte k telefonu, nebo jí, nebo jeho, nevím, nepoznám to. Tak. Samozřejmě ke každému nákupu dostanete dárek, což je dneska už teda obvyklý. Já jsem tady dostal pod pivo a magnetku. Minulý nákup jsem dostal ručníček, takže jako celkem slušný výbavy. Klasická formička, to nemusím představovat na Method. Teďko akorát začaly se vyrábět trošku jiný, nebo respektive jinak barevný. Takže to, co bylo červený, je teďko modrý a to, co bylo modrý, tak je dneska oranžový. Dávejte si na to pozor, když si budete kupovat. A jelikož tady jsem trošku ustřelil, protože jsem si chtěl koupit 8 mm trny a oni jsou, bych řekl, asi tak 16 mm. Jo.
takže to je tak na dvě kuličky možná za sebou, uvidíme, jestli se to nějak použije. Ale na tyhle závody to určitě používat nebudeme teďkon. Tady klasický háčky, který používám hrozně rád na metod ve třech velikostech. Zase není to pro mě, pro kamaráda. A tady teda jsem si pořídil ještě, protože nemám čas. Od poslední návštěvy Orlíka jsem měl jeden den volna v práci, takže jsem si pořídil hotový návazce z Vlasce, protože je to v podmínkách závodních, že návazce můžou být pouze z Vlasce nebo z nějakýhokoliv monofilu nebo z fluorokarbonu. Takže jsem si pořídil takhle hotový návazce. Háček se největší může použít osmička, takže začínáme od osmičky. Od osmičky vzal jsem si to hezky takhle pěkně po třech baleních od každého. Osmičky, desítky, dvanáctky. Takhle. Jo, má to, ty větší háčky mají 7 mm hrot, které já hrozně rád používám, ty menší háčky, ty 12 mají dokonce 5 mm, který se hodně ani který se ani neprodává skoro, jo. Můžete vidět, že to nemá ani žádný protihrot, protože to je taky podmínka, háčky bez protihrotu. A já jsem si zkoušel chytat na nějaký návazce z Vlasců a nedělalo mi to moc dobrotu, jo. Udělal jsem 3-4 ryby a ten návazec prostě šel do kopru. Takže jsem se vybavil, protože očekávám, jako, že to chytnu hrozně moc, takže mám od každého 24 kousků hotových. Takže to je asi tak všechno a podíváme se, co teda budeme potřebovat na ty závody. Takže samozřejmě obligátní cigareta u mě, neboť začínám být trošku nervózní před závody, jako jsem to mýval před zápasem rugby. To jsem se taky dokázal pěkně jako to vyprudit. Takže co budeme potřebovat? Já poprvé na závody jedu s bednou. Tu máme tady klasická bedinka. Nic složitýho, žádnej výstřel poslední mody. Ale je od Maveru, to znamená, že to je kvalita sama o sobě. Podnožník. To se dá takhle hezky pěkně odšroubovat, sundá se to dolů. Jo, takhle se to tam hezky zašoupne. Takhle to přibližně je. Tadyhle jsou různý odkládací šuplíčky. Jo, tam už mám nějaký drobnostky vevnitř zatím naházený. Značkovač na vlase, kdyby náhodou to byla nějaká velká ryba. A vzala mi klip, který já si teda jakoby stříhám tadyhle z duše. Mě naučil kamarád, naměříte si vzdálenost, zaklipujete gumičkou. Když to vezme větší ryba, pojde vám přes brzdu, tak to krásně stáhne z vlasce. Pak akorát si ten vlasec třeba na půl metru označíte klasickým fixem, abyste věděli, kde máte zaklipovat. A je to vazaj smyček, ten teda potřebovat nebudu. Tady mám nějaký takový ty change beaty, takový drobnůstky. No, jsou to takový srandičky, no. Takhle se to dá vlastně otevřít. Tady si můžete dát návazce, jakýkoliv věci, co je potřeba. Samozřejmě tohle to všechno dají se ještě dokoupit různý nástavce, takže můžete sedět vejš, níž, jak se komu líbí. Mě to takhle celkem vyhovuje. To v pohodě, nějaký držáček prutu. Někdo má speciál, já mám takhle obyčejný. Dále tady máme ramínko. Úplně klasický, obyčejný, nic dramatického. To se našroubuje takhle na tu přední vidličku nebo na tu přední nohu. Naštrolujete si vejšku, jak to má bejt a nemá bejt. Tady jsou různý vyměňovací adaptérky, když máte tenčí nohu, tlustší nohu, tak aby vám to tam pěkně sedlo. To je taková ta asi jakoby nejdůležitější věc, kterou potřebujete. K tomu takhle nějaký plato z boku, abyste si mohli hodit. Nakrmení na nástrahy, na popelník, na kafe, na cokoliv. Samozřejmě jsou sestavy, kdy máte tady to plato ohromný na jedné straně, ohromný na druhé straně, abyste si mohli odkládat, abyste měli víc odkládacích míst, ale myslím si, že na ten metod feeder to vystačí bohatě takhle. No. Takže taková základní věc, bedna. Samozřejmě já jsem několik závodů odchytal z křesla, to mám takhle v koutku, takový skovaný ještě.
Taky se to dá samozřejmě, jo. Samozřejmě, když ta ryba nebere, tak si aspoň pěkně odpočinete, můžete si polohovat záda, odpočívat, chrupkat u toho, jak se vám zachce. No. Takže to je jako takový základní vybavení, základní bedna. Dneska seženete na bazaru za 4, za 5 tisíc, za 2, za 3, podle toho, jak kdo prodává. Není to žádná drahá záležitost, pokud si nekupujete nějaký super special model. Tak, co budeme potřebovat dál? Samozřejmě dneska budeme si míchat to krmení připravovat, takže nějaký kýble z oby za 39 kaček. Můžete si na to nalepit z boku nějakou pěknou samolepku, aby to stouplo na ceně. Jelikož jdeme na závody, kde prostě oni mají podmínky takové, že tam jsou velký ryby, takže budeme mít sebou dva podběráky. Dva podběráky. Jeden na menší rybu, takový klasický očko, spíš plavačkový, ale na menší rybu dostačující a větší 70 hlavu, do které už by se měl složit nějaký ten větší kapr. Samozřejmě k tomu je potřeba dvě tyče, takže mám tady jednu rozkládací a jednu klasickou teleskopickou, nic dramatického. Když bude pršet, tak samozřejmě deštník je potřeba, abyste nebyli zmoklí, protože 5 hodin sedět na bedně na dešti je celkem náročný. Samozřejmě prodávají se k tomu zase úchyty nějaký. Já mám jednoduchý, obyčejný, můžu si to naštelovat, jak potřebuju, protože s deštníkem nerad chytám, nemám to rád, takže možná to odchytám i bez něj, uvidíme, jak to bude potřeba, takže někam si píchnete deštník, aby vám to nepřekáželo při náhozu, hlavně teda a při tom zdolávání, většinou stejně se zdolává spíš do boku z těch sedaček, takže to by nemusel být takový problém. Pak samozřejmě je povinná na těch závodech podložka, nějaká taková slušnější, takže klasická, obyčejná vaničková, ale bez nožiček. Vydrží to celkem dost, rybu to tam udrží, pak samozřejmě malý kbelíček na polejvání, aby ta ryba nestrádala. A jelikož teda je tam podmínka ještě 30-kových vlasců jako základu nebo nějaký odpal silný, takže vůbec neberu žádný jako jemný pruty nebo nějaký média, se kterými jste mě viděli chytat už na videu, třeba asasiny neberu, ale tentokrát beru tadyhle z toho drenánka 3-metrovýho. To je vynikající záležitost, já jsem ho neměl asi 4 roky u vody, ale vynikající prut, 3-uncová špička, to znamená, že tady s tím proutkem budu chytat do nějakých 30 metrů. Mám s tím zdolanýho kapra cirka okolo 75 cm a mazal z vody celkem slušně. Ten prut má hodně jako je dost silnej, ale má i celkem rezervu, takže by jsem se neměl motat jako do dalších závodníků v případě, že by ten kapr se rozhodl jet někam jinam nebo byl nějaký větší, takže by to mohlo být, jo? Takže to je první prut, který jede s náma. Potom druhý proutek na takový střední vzdálenosti. Ještě to tady můžete vidět, že to tady nemám namotaný, protože jsem dneska svištěl ještě pro 30 vlases, takže jsou tady nějaký starý. Bereme si od Trabuka Precision Carp Feeder 360 heavy. S tím budeme chytat na nějakých 40, 45 metrů s nějakou větší nástrahou, v případě, že by šly větší ryby. Uvidíme, co to udělá. Zase tam mám tu nejtvrdší špičku, která se jako na ten prut dá dát, protože na ty Method Feederový záběry nepotřebujete žádnou jemnotu. Tady ten, u tady toho prutu mám teda akorát obavu, že to má celkem malý očka, protože to jako není úplně takový jako Method Feederový prut, ale to nevadí. Myslím si, že to s ním odchytáme taky. Takže ten taky jede s náma. Tak a třetí proutek, tady ty se mnou pojedou oba dva, který mám. To je Cresta Berty Bowens, taky ve 360, 100 gramová odhozovka, ale je to už je to vodosilovější prut, než máme to Trabuco. Takže tyhle si beru dva, Trabuco beru jedno a Drenára taky jednoho. Tyhle si dva pruty navážu úplně stejně, to znamená s 50 gramovým krmítkem, osmičkou háčkem a tam si budeme hrát s nějakýma nástrahama okolo 12 mm. Tadyhle z toho Precisiona toho navážeme na těch 40, 45 metrů s desítkou háčkem, 40 gramovým krmítkem a s nástrahama okolo centiáku 10 mm. A tady s tím drenánkem, s tím si budeme hrát do těch 30, 35 metrů maximálně a tam budeme dávat takový mikronástrahy okolo 6, 5, 6 mm, který sebou povezeme. Budeme chytat jenom na nástrahy
typu wafters, to znamená takový, který se vznesou ve vodě, ale zátěží toho háčku zůstanou vlastně jenom těsně nad tím krmením nebo nad tím krmeným místem, který se tam vytvoří z toho krmítka. Takže uvidíme, jak to bude. No a teď se pojedete podívat na nástrahy, které si sebou bereme, abyste viděli něco víc ještě. Tak jsme u nástrah, já tady toho mám jako relativně celkem dost, ještě mám tady v baťušku, takže zatím se podívejte, co si tam můžeme vzít sebou a já tady ještě vyndám něco, co mám. Takže máme tady takhle dvě už modlané krabičky s umělýma kukuřičkama. Někdy to funguje, někdy to nefunguje. Zkusíme, jedou s náma. Tak a potom se rozhoduju, co sebou. Bavili jsme se o tom, že na ten nejjemnější nebo proutek na nejkratší vzdálenost si vezmeme nějaký malý věci. To znamená, že tady mám tadyhle takovej hybrid od opravdu úplně mrňavých, jo. Můžete vidět, to jsou opravdu takový bročky, že si budeme hrát tady s těma velikostma. Je to takový mix od Haldoráda. Takže to pojede s náma. Potom samozřejmě, co nesmí chybět, taky nejpoužívanější krabička, jo. To jede s náma Mulberry Garlic, růžová wafterka od Sportcarpu. Těch už je tam jenom pár, ale zakoupil jsem. Takže doplníme. Takže to jede s náma. Potom, jak jsme se bavili o těch větších nástrahách a i o těch menších, tak ještě tadyhle, aby jsme jakoby tu polskou sérii doplnili, tak si prostě sebou fakt vezmeme tadyhle ty drobky. Jo? Nikdy nevíme, co půjde nebo nepůjde a kolikrát takhle mrňavá nástraha může rozhodovat. Takže tohle to frčí s náma taky. Potom, jak jsme se bavili o velkých nástrahách, takže bereme tadyhle s sebou od Poseidonu wafterky ve 12 mm ananasový. Vynikající záležitost, funguje. Tak dál. Čím bychom ještě mohli překvapit? Samozřejmě, co nesmí chybět, tak to jsou tady ty dvě věci. Jedno je mango, to je loňská vynikající nástraha, která teda u nás je jakoby letos braný jako novinka, ale v Maďarsku už se na to loni hodně chytalo, takže to jede s náma. Pak série Walter od Tamáše Waltra, butyric acid, to prostě se mnou nesmí chybět na žádných, jak závodech, ježiš, to je smrad. Na žádných závodech, jako na žádném normálním rybaření, na který vyrážíme. A co bychom si sebou ještě mohli vzít? No. Je to složitý, protože čím víc toho máte, tak tím hůř se vám vybírá. Jo? Takže já už vůbec nevím. Máme tady oranžovou barvu zastoupenou bílou. Já bych rád ještě si sebou vzal, ale kde já to mám? Tady. Ještě od Waltra série s hladkou kukuřicí. Je to zajímavé, tady ty tmavší, to je loňská série a ty světlejší, to je letošní série. Takže letos jsem je zkoušel zatím jenom jednou, míchal jsem ty dvě barvy a zajímavé bylo, že to víc chodilo na ty tmavší loňský. Jo? Je to teda fakt zajímavé, že začal dělat tady ty žlutý do flu a přitom ta neutrálka žlutá byla daleko lepší. Takže to pojede s náma. A to si myslím, že bude úplně stačit, protože čím víc nástrah sebou máte, tím víc jako máte tendence blbnout a zkoušet a vyměňovat. Jo. Samozřejmě vezmeme si sebou tadyhle nějaký posilovače, zkusíme nějaký spreje, tadyhle takové věci, co si vyrábím, co pojede s náma. To si všechno tak jako dělám sám, není na tom nic složitýho. Takže tady to jsou klasické spreje, který jenom postříkáte a tady si dělám takový dipogely, jo, který vlastně jako tam do toho můžete dát a potom až na vršek té nástrahy.
Vytvořil jsem si moruši česnek, protože tam mě teda jako opravdu funguje od toho sportkarpu. Takže jsem si na jejich bázi vytvořil svoji bázi. Můžete vidět fluo efekt. A opravdu to funguje teda, jo, barevně. To si ukážeme zítra potom ještě, vlastně vy to uvidíte až jindy, ale já to zítra budu ukazovat na kameru. Salmona, cokoliv, jako můj kamarád třeba na Slovensku, který loni začal chytat pro Haldorado, Peter Rigo, tím toho zdravím. Tak jsme se bavili o tady těch dipech a o těch gelech a o těch sprejích a když jsme se bavili, jako kdo jich kolik má, já jsem mu řekl tu svoji magickou cifru 10. Tak mě teda vyvedl z omylu, že to je málo, protože sám jich vlastní na 70. Jo. Takže si představte, že prostě takovýhle serepetíček má 70, jo, což je teda neuvěřitelný. Tady jsou věci, ze kterých já si to míchám. Samozřejmě něco používám z Hulína, něco používám od MyLineu. I od Jetfish, tadyhle mám třeba esenci kukuřici, která velmi dobře funguje. A tadyhle to jsou, tady to bych chtěl ukázat, to jsou ty disodní sole, které vlastně dělají jakoby ty neonové efekty. Jo. U tady toho je hrozně důležitý, kdyby náhodou to někoho napadlo si to jako vyrábět, tak samozřejmě může, ono se to jako rozpustí, ale nesmíte to přehnat s tou barvou, protože ono se to pak přestane rozpouštět a přestávají fungovat ty spreje, protože se zanesou těma drobnýma částičkama. Takže je dobrý to nechat rozmíchat, nechat to bejt, usadit ty nosný zrnka a pak to prostě jenom přelejt čistě tu obarvenou tekutinu. Jo. Samozřejmě barvivá, že jo, do toho, protože co není barevný, to přece nemůže fungovat v rybařině. Takže to jsou klasické gelovky. Výborně se to míchá, je to jednoduchý, nic složitýho. No. Potom tady jsou takový preparáty do peletek, co hodně rád používám. Ono už se to trošku jako ničí, ale tenhle je třeba čokoláda, orange. Tohle to se mě hodně osvědčilo, můžete vidět, že je tam toho hodně málo, ale to je krill squid. To si to s těma peletkama dělám jednoduše, já si je namočím, nechám je nasát, nacucat. Pak je nechám asi tak 3 hodinky větrat, aby malilinko vyschly, občas s nima pohodím. A pak do cirka 20 dekab těch peletek nalejete malýho panáka tady ty potvory. A vytvoří to teda úplnou parádu. Jo. Jakýkoliv koncentrát. No. Takže toho fakt se toho dá použít spousty. Tekutý játra samozřejmě, ty už teda už dotekuvatěli. Takže to tak nějak jde. Tadyhle ty potvory všelijaký, tadyhle ty dipy vyrábím z bezvodního glycerolu a dost často, aby třeba jako neměl strach, že mu to někdo z toho bude stejkat, tak se prodává ještě taková v cukrářských potřebách taková potvora, takový sladidlo. Je to, jak to popsat, není to ani gel, není to, je to prostě taková jakoby hodně vaská emulze, která, když zamícháte do toho glycerolu v určitém poměru, tak ono to ještě jakoby ten glycerol přihustí a opravdu to dáte kapičku na to krmení a vydrží vám to celou tu cestu až do té vody. Jo, je to taková alchymie, tak občas, když mám jeden den v týdnu náhodou, třeba 3 hodinky čas, tak si k tomu sednu a tady si namíchám 2 deci a to máte prostě na čtvrt roku chytání. Krmení tady mám hodně, mám tady spousty věcí od Sonobites, mám tady dost věcí od Bytechu, od Dynamite Bites, od Feedermanie, od Valtra, Method Mixy, od Sportcarpu, hlavně tam teda jako bude Pepi Konopásku, takže možná bych mu tady tím metodem udělal radost, protože si myslím, že pro ně něco míchá. Ale jak jsme si řekli na začátku, dnešní nebo zítřejší závody pojedeme v Polácích, vyzkoušíme to. V Polsku to opravdu funguje, tak uvidíme, jak to bude fungovat u nás. Takže vezmeme si epidemii, která teda je sladká, respektive slaná jako prase. A je to tmavý krmení, nebo respektive tmavší, takže by to mohlo fungovat. Jedeme na Vysočinu, bude tam celkem zima, chladno. Myslím si, že ta voda ještě nebude tak jakoby úplně ohřátá, protože ten rybník jako kolísá od nějakého metru a půl do nějakých 5. Samozřejmě může fungovat sladký, ale já budu věřit té epidemii, takže tu si vezmu sebou. A kdyby náhodou epidemie selhala, tak si vezmu tady ten tmavý sweet fish meal. Takže pojedeme úplně jakoby s tmavým krmením. Tady to je teda sladoučký, je tam trošku čokolády hořký, nebo respektive je z toho cítit. Respektive já to necítím, ale
kolega, co je za kamerou, tak mě to teda vysvětlil, že tam je ta čokoláda. Takže já tomu budu věřit. Takže si vezmeme tadyhle ty dvě věci. Samozřejmě jsem ještě jakoby tápal, jestli náhodou si nevzít ještě jedno, ale jak už jsme se bavili o těch nástrahách, čím víc si toho vezmete a čím méně tomu budete věřit, tak tím větší průšvih. Prostě když uvidíte, že vedle vás chytají ryby a vy nechytáte nic, tak začnete prostě vymýšlet blbosti a čím méně toho máte, tím méně toho můžete zkazit, ale udělat si aspoň třeba ještě nějaký mixy z toho třeba společný, anebo co si bereme sebou, tak jsou ještě peletky. Vůbec se nebojte 2 mm halibutek. I takhle v uvozovkách, ono už je jako pozdní jaro, ale teplotně spíš jako brzký jaro. Vůbec tady těch se nebojte. Trošku vám to jako vyselektuje tu menší rybu, i když na závodech vám jde ve výsledku jako o každou rybu, ale potřebujete sbírat kila, hlavně u toho method feederu. Takže si vezmeme sebou tenhle 2 mm kopenský halibuty a vezmeme si sebou tenhle 2 mm koarsky. Ukážeme si, jak si to míchá. To znamená samozřejmě, že budeme mít vlastně hotovou namíchanou čistou směs fishmealu, čistou směs epidemie, čistý peletky. Samozřejmě můžete si je trošku přivonět. To znamená, tenhle z ty halibutky můžeme trošku zalít tím krill squidem. A takhle z ty kopensky, ty koársky můžeme zalít třeba něčím sladkým. Jo. Takže můžeme použít med, můžeme použít ten pomeranč. Když vlastně z toho jednoho krmení trošku cítíme tu čokoládu, takový mix, anebo úplně takhle s takovou sladkou potvorou. A pak se dá kombinovat, jo. To znamená, začneme zítra třeba chytat na tu epidemii, začneme čistou směsí, budeme přehazovat cirka po nějakých 3 minutách maximálně, ty první náhozy budeme dělat nějakých 5-6. Aby jsme si trošku to místo zakrmili, nebudeme si nějak předkrmovat, nebudeme si házet žádný krmítka do vody. A uvidíme, jak to pošlape. Samozřejmě, když se k nám tomu sjede bílá ryba, budeme tahat nějaký malý potvůrky, nebo nebudeme tahat vůbec nic, můžeme začít kombinovat. Jo? To znamená, můžeme si do toho někde do mističky odsypat třeba jeden díl toho method mixu, přisypat jeden díl těch peletek, zkusit namačkat do krmítka, zkusit 3-4-5 náhozů. Co to udělá, když to nebude fungovat, můžete přidat větší množství těch peletek, anebo končit jenom tím, že budete chytat na ty peletky. Anebo samozřejmě zase začít chytat tím fishmealem čistým, nebude to fungovat, přimíchat kombinaci peletek, ale vždycky si sebou berte nějakou misku, kde vlastně budete mít tadyhle ty 4 věci, budete mít vždycky zvlášť po miskách. A vemte si ještě jednu nebo dvě náhradní, ve kterých si budete vytvářet tadyhle ty směsi. Jo? Až zjistíte prostě, která směs vám funguje, tak si toho můžete udělat trošku víc, ale během toho závodu se to může změnit. Může ta ryba přestat reagovat na to krmení s těma peletkama a bude zase vyžadovat třeba to čistý krmení, který už vy mít nebudete v okamžiku, kdy to smícháte všechno dohromady. Jo? Takže je dobrý prostě si furt nechat a namíchat si třeba na 4-5 náhozů. Čas vám to nezabere žádnej, na tom platíčku to máte položený, hodíte si takhle 2 hrstičky krmení, 1 hrstičku peletek, zamícháte jednou rukou a můžete pokračovat chytání. Takže teď se pojďme podívat, jak se to připravuje. Takže tady máme nějaké 2 kyblíky, já si tady pak zametu, takže to je v pohodě. Takže začneme míchat tou epidemii. Kolik toho na závody, no? To je otázka. Když ta ryba bude brát, tak se může stát, že budeme přehazovat cirka po 5 minutách v průměru. Jo, plus nějaký zdolávání, takže si to můžeme, plus nějaký měření, když to bude nějaká velká ryba. Takže to počítejme tak, že bychom do té hodiny mohli udělat nějakých 8 náhozů cirka do hodiny. Závod je 5-hodinový, to znamená, že jsme na nějakých 40 náhozech. Do krmítka máčknete přibližně 10-12 gramů suchý směsi, takže bych to viděl, že si od každého namícháme cirka 0,5 kg toho krmení v suchém stavu. Samozřejmě ono nám to trošku nabíde, ale může se stát, že budeme nahazovat ještě častěji, ale taky se nám může stát, že v případě, že ta ryba nebude brát, tak frekvence náhozů u method feederu se zpomaluje. To znamená, že tam tu nástrahu necháte s tím krmením ležet třeba 4 minuty, 5 minut, 7, 10, ale můžete se dostat taky třeba i na 12-13 minut, jo? Takže
Tohle to se všechno může stát, si musíte počítat, ale prostě nedostanete se nikdy na takový množství krmení, jako se dostanete s klasickým feederem, když se podíváte na závody nebo na plavačkový závody, kde se opravdu jedná o x kilo na ten soutěžní den. Takže Thailand to má 800 gramů, takže cirka půlku asi namícháme. A možná trošku radši přes půlku. A nebo radši 3/4, nikdy nevíte. Tohle z toho krmení já osobně teda epidemii míchám úplně poprvé. Takže s vodou začneme opatrně. Takže na nějakých těch 500-600 gramů nalejeme cirka 2 deci. Přibližně. Moc se mi do toho nechce šáhat rukama. Ale teď sice to krmení vypadalo, že je teda jako skoro bez ničeho, ale můžete vidět, že obsahuje i rozdrcený barevný peletky, jo. Což, když se podíváme takhle na tu směs tady, tak to tam skoro není vidět, ale v případě, že se to potom začne míchat s tou vodou, tak to nám to trošku vyleze. Takže máme tam cirka 2 deci vody, můžeme vidět hnedka takhle, že to je teda hodně suchý. Takže ještě trošku přilijeme. Ještě tak decánka a kousek. Promícháme a můžeme vidět, že už nám to drží pohromadě. A teď je ta chvíle, že to krmení necháme odpočinout. Já jsem si takhle připravil hadřík. Nebo jak jste si mohli všimnout, mám novou bundu v národních barvách. Master of Method. Na závěr ukážem. A vrhneme se na druhý krmení. Takže teď jsme si rozmíchali epidemii a teď si rozmícháme ten fish meal. Takže zase přibližně stejné množství. Tak teď už víme, že se nemusíme tam bát nalejt skoro 3 deci vody. Že tady ty krmení jsou na stejné bázi. Promícháme. A necháme odpočívat. A podíváme se, jak se připravují peletky. Začneme kopenčkama. Kupuju vážený. Cirka 65 korun kilo vychází. Dá se sehnat úplně v pohodě. Takže těch si připravíme. Cirka půlku tadyhle z té plechovky nebo plastovky. Tak a co s tím teďkon? Tom to vezmem. A zalejem to vodou. Aby byly takhle potopený, namočený. Tak a teď důležitá věc, máme připraveno, takhle je to zalitý a necháme odpočívat. Tak to je můj systém, samozřejmě nemusíte to máčet, stačí, když si je navlhčíte třeba rozprašovačem, počkáte, zase dovlhčíte, až budete mít tu správnou konzistenci, kterou chcete mít, to znamená, že ta peletka bude držet pohromadě tak, jak je, ale když ji rozmáznete, tak jde krásně pěkně takhle mezi prstama pěkně roztáhnout. To znamená, že když ji zmáčnete do kuličky nebo do nějakého tvaru, tak ona bude držet pohromadě. Nemělo by se stávat, že se to bude odsypávat a samozřejmě by se nemělo stávat, že z toho budete mít bláto. Spousty pouček je takových, co milimetr to minuta, toho já se nedržím.
Já takhle ty paletky nechám zalitý třeba 5 minut a pak je sleju. Někdo řekne, že se z toho všechno vyplaví, ale ukážeme si, nebo respektive řekneme si ještě teď k těm paletkám, že to už dneska neuvidíte, protože ty paletky potřebují odpočívat do druhého dne, aby prostě byly takový, jaký mají být. Zítra před závodem do nich naleju malýho panáka ty jedné potvory, co jsme si ukazovali. Protože ty peletky mají tendence sice jakoby se navlhčit, všechno drží pohromadě, ale jakoby zase se, jak to všechno nasajou, tak zase potom jako, se jako usychají trošku, jo. Takže tím je trošku oživíme, dochutíme si tu chuť, kterou chceme, aby ty peletky halibuti měly. Ono samozřejmě se něco vyplaví, ale spousta věcí tam zůstane, protože to máčíme ve studené vodě a jak víme, volej se studenou vodou nefunguje. To znamená, že v té paletce výsledku zůstane úplně všechno. To je taková moje rada, který já se držím, samozřejmě je spousty jako jiných receptů, ale já se držím tohohle. Takže to jsme u jedněch peletek a pak tady máme ty druhé peletky, to jsou ty kvarsky. Samozřejmě koupíte od spousty firem, prodávají se na trhu tak, jak jsou, balejí to stejně takhle, jako se to balí, akorát, že z 99% to jsou 800 gramovky v ceně od, když máte nějakou slevu nebo akci, tak dejme to od nějakých 80 korun za těch 800 gramů až třeba po nějakých 150, 160, 200, 250 korun. Ale ve výsledku je to pořád jedno a to samý, pořád je to z 95% kompenz. Mimo to, když si nějaká firma třeba peletky nevyrábí, jako u nás třeba Lukáš Krása, který má peletovací stroj a dělá si peletky svoje i pro dost českých firm. Takže u nich zase přípravu dělám takovou, že ty peletky si vezmu, zase si je nasypu do takovéhle krabičky, cirka půlku. Tyhle ty peletky bobtnaj, ty se zvětšujou, za to tyhle ty skoro vůbec, jo? Takže tady ty nabídou malinko, ale tady ty nabídou skoro třetinu. Takže nasypeme nějakých 400 gramů zase. Možná víc. A u tady těch peletek jsem si našel takový štajl, takový systémek, že ty peletky takhle, jak je mám, tak si je musím dát vždycky na něco rovného, což tohleto plato teda zatím nesplňuje, jelikož mi tam chybí ještě jedna taková vidlička tamhle, aby to bylo do roviny. Ale srovnáte si je tak, aby byly prostě hezky pěkně. A zalejete je čistě jenom po okraji těch peletek vodou. Nesmí to být ani moc přes, ani moc málo. Takže přesně takhle, jak jsou zalitý, oni se tak krásně do té vody schovají. Musíte takhle jako zadrkat, tak vidíte, jak jsou pěkně schovaný. A tyhle ty peletky necháte nasát. Samozřejmě, když je necháte takhle ležet, tak spodek bude rozmočený, vršek bude akorát. To znamená, že ty peletky třeba jednou za 10 minut nebo za 5, prostě až uvidíte, že ta voda se celkem ztrácí. Jo, vidíte, jak to mám nakřivo, jak jsem to trošku přelil, takže tady takhle trošku odlejeme. Ono se nic neděje. Takže takhle, jak je mám, tak je nechám bejt. Oni cirka za 5-7 minut nasajou tu vodu z 90%, takže s nima zakrdláme, zaklepeme, otočíme, protočíme. A ten z toho uděláme aspoň třeba 3x, 4x a pak ta peletka bude úplně exkluzivní. Tak, proč si tohle z toho krmení připravujeme den dopředu? Někdo si připravuje před závody, těsně, jsou na tom třeba jako 2 hodiny, je tam nějaká ta příprava na toho krmení a tady těch věcí. Spousty závodníků si připravuje den dopředu. To krmení samozřejmě je daleko víc rozpracovanější, kuchaři znají samozřejmě těsta, všechny věci tady ty, nebo masa, takové věci, pokud ne, třeba ani jako nemusíte nakládat, ale když si je připravíte k té výrobě, necháte to v té pokojové teplotě, tak to maso i ty těsta, všechno má daleko, daleko lepší chuť, všechny ty věci se tam pěkně propojí, tak jak mají. U masa se uvolnějí ty vlákniny, u těsta se propojí všechny ty lepky a tady ty věci dohromady. To stejné já praktiku u krmení, to znamená, že já si ho dneska předpřipravím z nějakých 90%. Vezmu si ho přes síto, všechno si to projedu tak, jak se má. Ale zítra si Thailand do toho jednoho krmení přileju třeba necelou decku něčeho rybího.
do toho fishmealu nebo něčeho sladkého a do té epidemie, která je spíš jakoby do čokolády, tak vůbec jakoby nevadí, když si tam přilejete trošku toho nějakého mixu, jako třeba čokoláda, orange, Watsonu Bites nebo nějakých takových věcí. Takže vlastně vy to krmení zítra už si jenom dotuníte tak, jak ho chcete mít na ty závody připravený. Halibutí paletky po 5 minutách slito, zavřeme, utěsníme, začarujeme a máme. Tak, neuplynuly ani 4 minuty, co jsme si ukazovali před chvilkou, jak jsme ty paletky zalivali. A můžete vidět, že ta voda už je skoro všechna vpitá do těch paletek. Takže zase zavřeme, protočíme, promícháme. A peletky jedou. Takže tu máme peletky. A podíváme se na ty krmné směsi. Takže. Tak, tohle vidíme, že je teda hodně suchý ještě. Takže tohle z toho krmení hodně pije. Evidentně hodně podobně jako Sonu Bites. Protože krmení od Sonu Bites jako to opravdu hodně chlastá. Tam jsme na kile směsi na nějakých 4 decích vody. Takže my to ještě vezmeme, trošku to ještě takhle přitvrdneme. Malinko. Nesmíme to zase jako moc přelejt, aby jsme to krmení neutopili a pak ho nemuseli dohušťovat. Proto je samozřejmě dobrý nechat si trošku směsi bokem, že jo. To si nenecháme, protože bychom to nechtěli použít, ale kdybychom to náhodou utopili. Tak. A ještě to necháme pracovat. Tady mrkneme na tu rybinu. Tak, taky. Suchý jak cesta. Takže zase trošku vody. Vymícháme a budeme pomalu doufat, že už to krmení bude akorát. Nastala chvíle použít si to. Takže krmení hezky drží pohromadě. Jo, je takový lepivý, ale to se změní díky tomu sítu. Jo, dlouhou dobu jsem ho nepoužíval. A furt jsem si říkal, jako, jestli to začít používat nebo nezačít používat. No a nakonec jsem teda jedno síto obdržel jako dárek od kamaráda, tímto zdravím, bude vědět. Jednou jsem si to krmení prosil a ta kvalita jde zase nahoru. Jo? Tím, že si to opravdu prosejete, tak to krmení navzdušníte. A nastane situace, že i když ho pěkně utemujete do toho krmítka metod feederovýho, tak prostě se vám začne v té formičce nebo v tom krmítku na tom dně daleko rychleji uvolňovat a vytvářet takový pěkný mráček, když to krmení máte jako utemovaný, takhle jenom zamíchaný. Samozřejmě můžete si ho prozdušnit třeba vrtačkou nebo takovýma věcma, ale na dost závodech třeba i ta vrtačka nebo tadyhle ty míchací pomůcky nejsou povolený. Takže to síto vám udělá úplně perfektní službu. A můžete vidět, jak je prostě krásně sypký a nadejchaný. A když ho prostě zmáčknete, tak se daleko líp rozpadá, než jsme si ukazovali poprvé. Jo. Takže co s tím krmením? Teď, jak je pěkně hezky namočený, tak ho přesypeme zpátky do toho jednoho kýble. Šoupnete ho do krabičky a jak jsem říkal, zítra ráno, těsně před závodama, si ho malinko přituníme, aby získalo úplně tu perfektní konzistenci, kterou tam chceme mít. To znamená, že si sebou vezmeme i to síto, vezmeme si sebou ty kyblíky, aby jsme se s tím nemuseli tecat v té krabičce
a vlastně si to uděláme už u auta, pak už si jenom naložíme krabičky do vozejčku, opravenýho od kamaráda, děkuju Honziku, a pojedeme na místo, všechno to tam poskládáme, vylosujeme si něco dobrýho, si myslím, protože na posledních závodech jsem s tím losem byl trošku na štíru, tak doufám, že se to změní. No a zkusíme udělat nějaký výsledek. No. Vy už ten výsledek asi budete vědět, ale teď jsme teda všichni v napětí. Takže zase vysypeme, protlačíme sítem. A bude to zase pěkně hezky připravený. Důležitý na takových závodech, když na ně pojedete třeba poprvý nebo podruhý, nebo nejste si jakoby moc jistý, důležitý je nepanikařit a věřit strategii, kterou si určíte už na začátku. Jo? Já když jsem začínal s Method Feederem celkově, tak jsme začali na závodech na Katlově, který organizoval Radek Hiroš, který točí Method Feeder školičku. Nedělá to vůbec špatně. Ten závod byl vynikající, bohužel byl jenom jeden ročník, ale ten se nám s kamarádem podařilo vyhrát. A tam to bylo jako všechno hrozně jednoduchý. Jo. Tam prostě jsme přijeli na ten závod s nějakou taktikou. Taktika byla 4 mm peletky do krmítka od kopenců a oranžová kulička pod háček. Vezli jsme si sebou dalších asi 1200 věcí, ale fungovala hnedka tady ta první, takže to jsme vyhráli. Bylo to super, mysleli jsme si, jak to umíme, prostě všechno je to bezvadný. Přihlásili jsme se s kamarádem na závody do Maďarska. Tam jsme přijeli plný nadšení s českým Method Feederem v kapce. Jak nám to prostě pošlape a dostali jsme tak neuvěřitelnou školu, na kterou jako do smrti nezapomenu. Ale všechno zlý je k něčemu dobrý, tam jsem se jakoby naučil, nebo nenaučil, okoukal jsem takový různý fígle. Je důležitý při těch závodech koukat vedle sebe. Pepa Konopásek se účastní závodu, což je jeden z nejlepších českých rybářů, který se vůbec jako kdy tady pohybovali po našich luzích a hájích. A dobrý by bylo, kdybych si vylosoval místo vedle něj, ne proto, jakože bych ho chtěl porazit, ale protože opravdu můžete okoukat spousty věcí, který ten kluk na těch závodech dělá. To znamená, od každého si můžete vzít něco, ale důležitý pro vás je držet si svoji strategii, mít namíchaný třeba dvě krmení, dvoje peletky a věřit tomu, vzít si sebou 5-6 nástrah maximálně. A začít prostě něčím, třeba co vám funguje při normální rybařině, kdy chodíte ven, s Method Feederem si zachytat. Jo? Takže prostě začnete třeba tím, co vám funguje. Může se to ukázat jako dobrá taktika, může se to ukázat jako špatná taktika, ale jak jsme si říkali, můžete potom kombinovat ty krmení s různýma těma peletkama nebo i dohromady. Máte tam spousty věcí, kterýma se můžete propracovat k nějakému výsledku nebo k tomu, aby vůbec vám ta ryba na ten háček přišla. Ale hlavně je nepanikařit. Jako při každém sportovním výkonu je důležité, abyste zachovali klid. Což se mě třeba stalo v osudným na závodech na Slovensku, kdy ze začátku jsem do hodinky nachytal asi 7 nebo 8 ryb. Bylo to prostě suprový a najednou mi ta ryba přestala jít. A já jsem nevěděl, co s tím a začal jsem vymýšlet prostě blbosti a ztratil jsem zbytečně hodinu a půl času místo toho, abych se věnoval té taktice, kterou jsem měl zvolenou, protože po té hodině a půl jsem se k tomu vrátil, s čím jsem začínal na začátku a znova to začalo fungovat. Jo. Takže já jsem prostě promrhal hodinu a půl. Stálo mě to daleko lepší umístění, ale to jsou prostě věci, kterými se učíte. Takže nepanikařit, chytat a věřit tomu, s čím na ty ryby jdete. Takže já vám děkuju za pozornost. Teď jsme si ukázali takové ty základní věci, které musíte mít sebou, nebo co byste měli mít sebou. Samozřejmě ještě tady máme dva vezírky, které jsou samozřejmě důležitý. My si ukazovat nemusíme, to každý zná. Já zítra frčím na ty závody, uděláme si tam z toho nějaký video, který uvidíte asi dřív, ale rozhodně se na tady ten díl podívejte a já se budu těšit zase příště na shledanou u nějakého receptu, protože zase budeme vařit na grilu. Tak se všichni mějte, čau.